Já jsem Julie Černá, jsem hlavní výtvarnice, režisérka a současně i animátorka filmu Kámen osudu, který jsem sem přišla zastupovat. Non più come il ragazzo sicuro che era partito. Nejdřív úplně na začátku jsme si sedli a doptávala se mě, jako, co znamená ten film v podstatě, jaké motivy tam jsou obsažené a co jednotlivé scény mají znázorňovat. Tak to jsem jí jako povyprávěla a potom vypracovala nějakou verzi hudby, která doprovází ten film vlastně na animatic. Animatic je trošku rozanimovaný storyboard a k tomu ona nazvučila nebo zhudebnila, přidala tam hudbu a potom bylo na mě, abych to nějak opoznámkovala nebo nějak jakoby jí zase řekla svůj feedback. Potom to předělala a při tady tom procesu ještě jsem jakoby já animovala více konkrétně ty scény různé, takže to potom přidalo ještě trošku změny do toho procesu, i do té hudby a do toho vibu toho filmu. Takže to byl takový vlastně ping-pong. Částečně jo. Už když jsme jako vytvářeli tu písničku do komiksu, tak se mě Johana ptala na různé motivy, ale celkově měla spíš volnější ruku, protože písnička je přece jenom jako volnější forma než hudba do filmu a potom ta naše spolupráce na tom Kameni osudu, což byl animovaný muzikál, tak ta probíhala vlastně trošku nekonvenčně, protože Johana takhle hudbu pro film nikdy nedělala předtím a já jsem si ji přizvala tady k sobě, protože to je moje kamarádka a hrozně fajn se mi s ní spolupracuje a vlastně bylo super, že si to vyzkoušela, že to dělala poprvé a i já jsem se na tom hodně naučila a je ale nutné dodat, že Johaně s tím pomáhal hodně Jura Skaraka, který je jako sound designer filmu Kámen osudu a tak nějak jsme to jako dávali dohromady. V podstatě měl volné ruce při vytváření toho sound designu a s tím, že vlastně měl tu hudební stopu od Johany a potom si to společně s ní nebo potom i sám jako dotvářel do toho filmu a vytvářel ruchy ještě s někým dalším v nahrávacím studiu a pak to mixoval a já jsem vlastně, když jsem slyšela ten finální mix jeho, tak mi úplně spadla brada, že vlastně do toho přenesl takovou správnou filmovost, která do té doby tomu chyběla a úplně krásně jako to i dramaticky učesal. Juras tam vytvořil skrz zvuk tu linku, že kůň položí lehátko. A to jsme všichni čučeli, když nám to pouštěl, že vlastně, jo, to se tam hrozně hodí a předtím jsme nad tím takhle neuvažovali, že vlastně, když jsem to já připravovala, tak se tam to lehátko jen tak objevilo. Proto to jsme tak vymysleli s Alex a Kateřinou, že vlastně to je nějaké univerzum, které má svoje vlastní pravidla, tak proč by se tam to lehátko nemohlo objevit jen tak. Ale Juras to fakt pojal ještě líp než my a vymyslel tam ten důvod, proč tam to lehátko leží. Vzájemné ovlivnění tam určitě je, protože jsme vlastně intenzivně spolupracovali po dobu 1 roku a to pro Johanu muselo být hodně náročné a je super, že to tak zvládla, protože někdy to bylo hodně frustrující a jestli to ovlivnilo při práci na novém albu, tak myslím, že ano, že jí to trošku jako nakoplo do toho udělat tu další jako ucelenou věc
tak to doufám, že to byl takový náboj energie, který pomohl to potom vytvořit. Určitě mi to dalo hodně jakoby znalostí a hodně jsem se naučila tady takovou metodou, že vlastně jsem byla hozená do vody a musela jsem se naučit plavat, protože tohle byl můj jako první velký projekt, bakalářský film a taky to byl současně první film, na kterém jsem spolupracovala s týmem, i když jako malým a složeným zejména ze svých přátel nebo známých. Tak i v tomhle to pro mě byla vlastně velká lekce a rozhodně vím, jaké věci bych udělala lépe příště a jaké bych udělala hůř. Ne, to byl vtip. Třeba? Já jsem vlastně na začátku té výroby filmu říkala jsem si, jo, chci udělat muzikál, ale vlastně jsem vůbec neměla ponětí, co to je sound design a kolik práce taková pozice obnáší, takže potom, když jsme s Jurasem řešili nějak tu dramaturgii zvukovou toho filmu, tak já jsem ho do toho procesu přizvala příliš pozdě, protože jsem si neuvědomila, že vlastně on musí být už na začátku, aby jako mohl vytvořit tu linku a zvlášť, když to je muzika, tak to je klíčové pro to. Přímo tady v té fázi jsem ty symboly neupravovala, to vlastně byla fáze ještě před animatikem, když jsme seděli s dramaturgyní Kateřinou Bouškovou a s tou jsme vlastně vytvářeli ten film z té komiksové trilogie, takže tam jsme si specifikovali, jaké symboly chceme vložit do toho filmu a jaké ne, takže v ten moment už to celkem bylo jisté, vlastně co znamená. Já teda bych hlavně vyzdvihla tu spolupráci s Kateřinou Bouškovou, která studuje režii na FAMu a naše spolupráce vlastně vznikla tak, že jsem napsala na FAMu Students skupiny na Facebooku, že mám tenhle projekt a jestli by to někoho zajímalo se mnou na tom spolupracovat a ozvalo se mi pár lidí a mezi nimi byla i Kateřina a vlastně hrozně mě nadchlo, jak mi přišlo, že FAMu studenti jsou takový týmoví hráči a jsou hodně zapálení do toho spolupracovat na věcech a to je někdy to, co mi trošku chybí u nás na Umprum, nějaká jako mezioborová spolupráce a zároveň ta specifičnost ateliéru animace na Umprum je, že u nás je hodně podporovaný experiment a vlastně výtvarnost toho filmu, ale poslední dobou se už hodně klade důraz i na dramaturgii a prostě na jako náležitosti dobrého filmu. A na filmu se mnou spolupracovaly i praktikantky z Sutnarky v Plzni při coloringu filmu. A to je taková věc, co se v podstatě nedá pokazit, ale je potřeba ty lidi najít, kteří by to vykonávali, že to je taková trošku otročina a já jsem moc ráda, že byli tak hodné a pomáhali mi v tomhle ohledu. Ten film je vlastně z animačního hlediska hodně konvenční, že se tam nevyskytují moc nějaké jako animační fóry nebo formální vtípky a tak. A vlastně to je hodně realistická animace, kde se hodně ctí nějak fyzika a animační principy. A to byla super zkušenost si to takhle vyzkoušet vlastně na 10 minutách, což byla obrovská masa práce vlastně a to jsem si předtím neuvědomila, ale taky mi to dalo takové zjištění, že ve svém příštím filmu se chci věnovat víc experimentální animaci a víc jako mixování technik animačních a víc vlastně se zaměřit tady na tuhle stránku a vést příběh i skrz nějaké formální
vtipy nebo záležitosti. Tady pro ten moment vlastně nám hodně pomohl s ním Juras Karaka. On předtím, ta scéna byla navržená tak, že Kámen osudu jenom sleduje moře a promluví tam v té scéně, ale to potom jsme úplně zavrhli, tu větu, a byla tam najednou mezera, kterou chtělo nějak vyplnit nějakou akcí nebo činností, a Juras přišel s tím, že co kdyby si ten Kámen zapálil cigáro. A všichni jsme byli jakože jo, přesně, to se tam hrozně hodí, že to vlastně fakt vystihuje ten existenciální pocit, kdy se člověk cítí tak nějak bezradně nebo v takovém mezičasí a fakt jediná věc, co mu může pomoct, je zapálit si to cigáro a sledovat moře. Ho finalmente trovato la libertà, ha detto Fernando, e in un attimo di lui non sarà più bravo. Já bych to nazvala spíš, že to byly takové rovné čáry, pravoúhlé, a to využívám hodně ve svojí vizualitě vlastně autorské, že tam pak v kresbě je kontrast přímých čár a nějaké fluidní linky, a to jsem chtěla dostat i do výtvarnosti filmu, protože v tom komiksu jsem to využívala hodně a vlastně ještě víc než v tom filmu. V tom filmu už to bylo takové trošku víc připravené té funkci, ale je to taková moje vizualita, kterou si tak nějak hýčkám jako maníru. Tady tu scénu animoval Matouš Valchář, což byl jako spolu se mnou jediný animátor na filmu Kámen osudu. Pak jsme ještě měli praktikantku, která ze Sutnarky, která dělala 2 záběry, myslím, takže to byla spíš taková jako rychlejší nějak spolupráce, ale Matouš takhle tam naanimoval ten fluidní pohyb. Musím vyzdvihnout fakt Matoušův a řemeslo, že vlastně díky němu je ten film na takové profesionální úrovni, na jaké je. Pro mě bylo klíčová věc při tom režírování filmu Kámen osudu mít lidi, kterým můžu věřit a se kterými se cítím v bezpečí, protože to je, i když metaforicky, tak to je autobiografický film a stavím se díky němu do trochu zranitelné pozice, ale vlastně tým, který jsem si vybrala, tak to všechno bylo perfektní a díky nim to je takový film, který tu teď je. Tu scénu jsem si tam jako dost dlouhou dobu hýčkala, protože jsem k ní měla hodně jako osobní vztah, ale vlastně potom jsem si uvědomila i na popud střihačky Alex Wolfové a i Kateřiny Bouškové, dramaturgyně, že vlastně že tam vlastně moc nemá svoje místo a spíše by věci komplikovala. Ale ta scéna byla naanimovaná, jako dala jsem si na ní hodně záležet a fakt se mi líbila výtvarně a byla jsem s ní spokojená, ale chápu, že vlastně se tam otvíralo téma, které bylo úplně jako ještě vedlejší a spíše by to působilo nějak jako narušitel té kompaktnosti. S Alex se znám už dlouho, protože ona studovala animaci na Umprum, ještě předtím, než nastoupila na FAMu na střih, ale v podstatě jsem ji oslovila na spolupráci na Kameni osudu, protože vím, že ona přesně má ráda takový typ filmu, nebo vlastně, že je hodně poeticky založená a vlastně jsem si myslela, že to pochopí, nebo jí to tak nějak sedne, ten projekt, což byla pravda a jsem moc ráda vlastně, že jsme se na tom tak potkali. Její funkce byla hlavně, že mi poskytovala konzultace
kdy vlastně já jsem nějak na začátku vytvořila ten storyboard, to jsme konzultovali, jako jaké záběry kam dát, jak je přesunout, které odstranit, které nechat. A pak tam byla fáze výroby animatiku, který jsme si tak nějak pinkali jako mezi sebou, kdy jsem chtěla znát její názor na určitou scénu, třeba jestli ten záběr je tam příliš dlouho nebo příliš krátce a ona mi to jako opoznámkovala a pak to nějak třeba i nastříhala, abych viděla, jak to může vypadat. Potom když jsem jí posílala úplně finál toho filmu, tak řekla, že si jí to moc líbí a to mě potěšilo. Zrovna dneska jsem na tom pracovala a kreslila jsem vlastně tužkou na papír, jsem kreslila taky figurky z Kinder vajíčka a nejzábavnější tady na tom jobíku mi přijde ta rešerše, kdy vlastně hledám na internetu archivy figurek z Kinder vajíček třeba z roku 2004 a pro mě je to obrovská sonda, vlastně nostalgická, protože jsem tam našla přesně 4 figurky, které jsem měla já vystavené na poličce. Jo, a to je ještě důležité zmínit, že ten vizuál vlastně spočívá v tom, že to je polička, na které leží malinké předměty, malé figurky a téma letošního lustru je nové podoby citlivosti. Nepřímo to pro mě souvisí, ta citlivost nějak s dětstvím a to souvisí se sbíráním blbostí různých a takových jako lapačů prachu, ale pořád jsou to předměty, které mi hodně přináší štěstí nebo baví mě se na ně dívat. A takže teď ten klíčový motiv jsou malinké figurky v poličce, rozdělené na malé poličky, kde to funguje jako pokojíčky pro ty figurky přímo a fakt je to zábavná práce. Ještě mě teda